je flintová mapa. Já nevím, zmizela si. Kdo hledá zlato? Tohle je to mapa. Musí být. Výpravu budu financovat. Musí se mít na pozoru. Asi hledáš loď. Hispaniola. Ty a já, Jim, budeme na téhle plavě kamarádi. Před piráty. Až přijde čas, zmocníme se lodi a přestaneme na ostrově pokladu. Připravte se na dobrodružnou plavbu. Tady straší, Silver, přisahám. Jdete si pro moje ďábelské zlato, hoši? Jsi to ty, kapitáne? Ostrov pokladů, druhá část. Dnes ve 20:15 na Joj Cinema.